Čaute lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska máme to. Jo, dám si udělat expy, protože nejdu zkombinovat dva takovýhle železní meče. Pojďte sem, kdokoliv. Klidný skvělý. Jak se to dělá, tak se to nedělá. Já potřebuji ale víc. My potřebujeme někde tady. Jo. Úlovek. Tak bych to nazval, online přestávka. Hej, Gábor. Promiň, nechtěla jsem to dělat, ale potřebovala jsem to. Hej, mám zavolat Ele nebo ne? Co? Jo, zavolej. Zavolat Ele. Víte, my máme online. No, zavolej. Velkou online. Řekni, že mi miluješ. Já jako stojí to prachy. Vidíme, že to je kaferéry. Já se na to bojím. Nezlomnost, účinnost 2, os, rost 1, nice. Tak teď půjdeme do nedru, ale předtím si něco dáme a vyprazdníme to. To všechno. Tady toto. Teď si třeba dám toto. Ještě nikdy za ní to nezavolal. Prosím mě to prostě zavazí. Proč mi to prostě zavazíš? Ale ještě on zvedni pár mám kredit. Kdo si myslí, že on nejlepší straník? Já si myslím, že já. Zvedni to, už nemám kredit. Tak to takhle lidi. Jak teď sedí? Já mám nohy na stole. A víte, kam jdeme? Ano, do nedru. A já si jdu lehnout na řídí. Jdem zase do toho prokletého světa. Hej, kde radši ležíte, na gauči nebo na posteli? Ohně. Oldo, přestaň volat. Pak to nebere. Ježiš, já mám ještě nějaké přebytečné věci. To. Tak, tohle si... Počkat, tak. Jo, tohle taky nepotřebuji do nedru. Kámo, hej, kámo, já jsem viděl. Alexi, ty jsi našel železo? Vojto, jestli ji chceš, tak si ji klidně nechte. Hej, a koho? Jo. Jenže já nemám... Jako ale my jsme jen kamarádi. Tak to jsem zjistila a já teď. Tak lidi. A víte, co jdeme dělat? Lidi, máme na zlatý jablko. Jdem ho vykraftit. Jako má, jako já si klidně vyberu kredit, protože ona není schopná vzít telefon. To je fakt jako nenormální. Počkejte, prosím.
Jo, dával jsem tady skeletona, protože mě štvali. Au. Tak, koukat se dolů. Koukat se dolů. Doufám. Oni berou už bulky všude. Jela se dětská škola. Já už o tom nemám, kámo. Hej, podívejte se ven. Nice. Jsme tady. U nás je taky hodně. Hej, kámo. Taky dokola. Hej, podle koho vás... Hej, zvedněte ruku ten, kdo chce, aby se na Elovi našla. Já chci, aby jsem jednou šel do postele. Čekaj mi 9, já nechci 9. Budeš otcem. Tak. Budeš, to vidím, jsem otcem. Budu mít svýho kluka, bude se jmenovat Samý a bude se rovně řvat a při online výuce akorát uvidíte, že? Co? A to uvažování není. Začíná hodina, potřebujeme jo. No konečně se další zpamatoval. Já to vidím. Ale to. Nice. Hej, Honzo, byl jsi v posteli. Ty jsi byl někdy s velkou v posteli. To máš? Ne, to maximálně. Hej, jo, ty jsi natáčel výuku? Já? No. Ty jsi natáčel? Natáčel? Jo, ty jsi natáčel na světě. Víte proč? Takže každý musel hej, kámo, naposled. Proč mi tak děláš? Proč mi tak děláš? Ty říkáš. Kámo, všichni zasvěte Elu. Elo, já ti dám patří. Co? Hej, tak já nepůjdu ale já nechci zadrhne. Honzo, já nechci být v podstatě v 10 otcem. A vůbec něco takového vymýšlet. To už si běž radši, to už si radši najít ty logo. Nechci. Tak neříkej, co mám já dělat, že mám. Jo, Matyáš to. Aha, ten Michal tam jde. Honzo. No. Volený někdo, musel jsem teďka tohle ze sestry. Ty máš Honzo svítící klávesnici? Co chceš? Vypni si mikrofon, já ti zavolám a něco se... No, kontaktujeme tady, ale radši nic nedělám. Hej, Kristof mi teď volal a říkal mi, že Alex je dneska nějaký nabitej. Prokáju. Ty jsi dali pušku? No, ne. Tak to, můžete dnes paní čtvrtce, že douvážené. Já tam měl tak dobrý zpěv, Kámo, už na to nemám. No, pojď. Hop. No, máme to tady dobrý. Napište do chatu odstup.
číslo kartu kolik? Myslím, že ne. 8. Ta past funguje prostě. O, on měl houbu. Tak si ji sem zasadím. Tady prostě farmíme ty expy a pak můžeme prostě enchantovat. To je prostě výborný. Asi pak vyenchantujeme něco. Bude to nejlepší. Tam, že se učitelka nepřipojí. To? Prosím, ať se učitelka nepřipojí. Já se modlím též. Připojí. Prosím, ať se paní učitelka nepřipojí. Já taky. Prosím, Bože, Máme pouze. pokud tu nebude ve 36, jsme v sobotu. Pokud to bude nejlepší video života, hezký tam nebude paní Selka. Kdyby od první až do poslední tady nebyla paní učitelka. Jo. Víš, tak to by bylo super. To by jsme tam byli až na ní. To se v žádných hodinách podle mě nestalo zatím. Jo, ne, nestalo. To bylo Doufám, že se nepřipojí. Ne, to stačí, děkuji. Ne, ještě tady nebylo. Dobrý, Memočo. Pojďte. Já mám dobrý meč na to. Stačí? Nebo potřebuješ to? Ne, stačí. Tady mluvím s babičkou, víte. Au, tak teď jsem ale dostal na zadek. Od Endermana. Ti Endermani tady ani vůbec nejsou. To vím 100%. Nepřipojí a nepřipojí se. Ona se připojí, paní učitelka. Připojí. Rozumíš? Víte co? Já si pak natěžím takový jeden blok. To bych se odpojil. Já to tež.